Tak ještě jsem tady objevil čírky. Teď ty kachny, co jdou doleva, to jsou březňačky a za nima jsou tři malé kačenky a to jsou ty čírky. Se čistí. Teďka jde k ním březňačka. Tak a teďka ty čírečky zůstaly v té, co v pravém dolním rohu. Teď dáme zpátky do prostředka. To jsou čírky obecné. Ty kachny mají tady velkou úletovou vzdálenost. Toto natáčím na takových dobře 130 až 150 metrů.